Vítám vás na literárním odpolední, které bude dnes věnováno Miroslavu Horničkovi, jehož sté výročí narození jsme si včera připomínali. Děkuji, že jste přišli uctit památku člověka, kterého považuji za mistra krásného slova. Myslím, že do dneška ho nikdo nenahradil v té krásné poetice, kterou používal jednak v hovorech H nebo v hovorech přes rampu a hlavně ve svých psaných projevech, což dneska určitě uslyšíme, protože jste si jistě nějaké ukázky připravili. Členové klubu seniorů Přístav si v neděli 11. listopadu na literárním odpolední v klubovně připomněli osobnost Miroslava Horníčka, od jehož narození uplynulo v sobotu 10. listopadu 100 let. Narodil se v Plzni do rodiny obchodníků s textilem. Jeho maminka s tatínkem měli velký smysl pro humor, fantazii a byli skvělými vypravěči, což po nich jejich syn zdědil. Takže to měl z rodiny. Od dětství měl rád Němíky, miloval grotesky, Charlieho Chaplina či Laurela a Hardyho. Malá žena v nás vyvolává různé představy. Chtěl byste jít po jejím boku nějakou horskou planinou porostlou vřesem a být tady zastižen bouří, průtržím mračen a rozpoutanými živly, abyste jí křehkou a vyděšenou mohl zvednout jako pírko a běžetí s ní polorozpadlé chatrči na úboží, kde byste pak společně naslouchali, jak se bouře vzdaluje, dunící ještě mezi horami. Je těžké být debilem, protože konkurence je veliká. Během setkání zazněly kromě vzpomínek účastníků především ukázky z několika horníčkových knih a promítaly se záběry ze slavných hovorů H.